No jo. Já si letnu za tebe radši. Já bych to tam ne. Já si to sednu, vydrž. Daj. Není, tam ne. Tam ne, pičo. Pičo, mezi stromky. Piča. Ty vole. Musí jde to se. Ty vole. Piča. Tohle ani. Ty vole. Pojďme. Ještě si češ. Jo. To jede, vole. No, tam byla, vole. A vlastně to rovně udržel, vole. Tam. No, a rovně drž to. Piču stromy. Tam trochu, tady, vole, tady, no. Jeďte. Já nevidím nic. A já taky dál, tam je ploty, piču. Jo, plot. No rovně, vole, mezi hustána, vole, to hustána. Tady, piču to. Já. Jo, to sjede. Jo, to jede, vole. A jo, jede. Ten plot se přitáhne. Ty piču.